like a Hellcat. Tady jsou když zákaj, tam prý jenom svojím kanálu, já jsem si plně navštěvím, dneska je okutra, se jmenuje Granny is Benon, nebo když se užívali to odběr, rád nevím prátě, ale okej, už jsem načítá, jenom si pleť, a nevím si prátě, i zemlou z krizi, najskvěle prátě, jenom co můžeme, samozřejmě praktice, okej, prátě, okej, je to nejčí moc, musí tu být, okej, nevím si prátě, pleť, jsou tu len, a nevím teraz na to, najskvěle, okej, máme tu nějaký loading, okej, je to prátě, vidíte, okej, je to na styl Spider-Man, takový černý Benon, okej, okej, dajte mu prátě, se nehrá, bude to i zemlou z krizi, má tu den. Den numero 1, OK. Numero 1 na priateľa, no teraz na to, OK. Zvykám priateľa na tu den. Natáčam si 30 sekúnd, OK, nie je tu pozdatý, ale v podstate tu máme ďalší mod, OK. Není priateľ, ako ešte tomu modu ešte existuje, ja mám plánu ešte natočiť ďalší mody. OK, vypadá zatím skvelé ten mod, kámo. I tá podlaha, i tá sa môže mi tá zeď, kámo, ten strop. OK, kámo, ten strop je pestejný, ale tu je Benon. Ja som dal zvuk teraz, kámo. To asi sa nemohol robiť, idem dál. OK, priateľa, tu je nejaká mechanika. OK, priateľa, musím to chustím. OK, kámo. Tým vypadá skvěle, kámo. I tá podlá, kámo, i ten strop sa nepočítal. Tá zeď, kámo, z Benonu, kámo, je to více menej úplne stejne. OK, to som si mohli tady teraz. OK, máme tu černú kúpeľku. OK, Granny, tu asi si kúpe, kámo, je tu krev, kámo. Musíte konečne vidieť krev, je to klasická Granny. Radím schovám priateľa, kdyby náhodou tu šla Granny. OK, priateľa, nevíte teraz Granny, OK, tý obraz aj vypadá teraz. OK, priateľa, mám tu další mod, OK, Benon. Kde tá Granny? Tam je Granny. Ne, to je Benon vlastne, priateľa, OK. Jdem dal, priateľa, jdem dal. Je to Benon, priateľa, alias Granny. OK, tam je Benon. Já jsem bol, priateľa, a je to OK, priateľ, to je mu zatím skvělý, vypadá úplně nádherně, kámo, OK. Máme tu den číslo 2, lumeno 2, OK, priateľa, jdem teraz na to, OK, natáčím 7 minutu, 2 minuty a 20 sekund, ne, 2 minuty a 5 sekund, OK. OK, priateľa, jsem na ten čas, samozřejmě ten čas nemnímám, priateľa, OK. OK, to skvělý mod, OK, tam je nějaká mechanika, nebo co to je, OK, nějaké šroubky, OK, priateľa, nestáv zblízka, co to je. OK, priateľa, super starší mod, tak asi to vlastně preotvorit. Půjde, nice. Jdu tady přímo do ty dveri, kámo. OK, to víceméně stejně, ta barva je to víceméně stejně. OK, doufám, že tu nebo nějaký SpongeBob, nebo nějaký ten mod, OK. Je to skvělý ten mod. OK, priateľ, udělám teda zvuk. Promiňte, teraz udělám teda zvuk, co se padá, jestli bude Granny, respektive ta Slenderina od matka Slenderiny, jestli bude Benon, kámo, OK. OK, priateľ, asi to tak nevypadá, ale jdem dál. OK, priateľ, ten mod je víceméně stejný, já zase tu ten SpongeBob. OK, priateľa, za ten SpongeBob, ten houbák, mám tu to chobotňáka, jdem dál. Je to priateľa více méně, pardon. Je to priateľa více méně stejně, OK. Ten mod je více méně stejně, víte sami, že už tady ty mody jsem hrál už několik, a vy si to tam tady ten SpongeBob, OK. Zase na nás priateľa, je to více méně stejně, ale ta barva je trochu inačí, OK. Dá se zjist povedat, že to je inačí, OK. Nedal priateľa, jdem dál, OK, šli se preplánu. Shotgun vypadá stejně, i tady vypadá stejně. OK, priateľ, OK. Jdem dolů, knižní tu asi potřeba dneska nebude, protože víme všichni, co znamená ten mod, OK. Zase ten SpongeBob, nebo ten houbák. Zase ta chobotnice, OK, tu více méně stejně, ten koberec je tu nový. OK, kde to jsme priateľ, nějaká černá místnost, kámo, kde to jsme teraz? Kámo, what the fuck, kámo. OK, priateľ, mám velký problém. Mám velký problém, je to někam respawnulo, kámo. OK, asi černá díra, priateľ, asi ten houbák. OK, priateľa, mi to asi respawnulo někde tam, kde jsem priateľa nechtěl. OK, já jsem nějaká teleportace, nebo nějaký ten, černá díra, tak jsem přes 6 minut, OK. Je to nějaká teleportace, priateľa, něco se stalo, priateľa, jdem dál, priateľ, jdem dál. OK, co tady ta černá díra, kámo, funguje to vůbec? Kámo, to mi neříkej, že to je černá díra. Přímo tady. OK, priateľa, jsme tady a jdem se na auto, priateľa. OK, priateľa, auto vypadá více méně stejně, aj tady ta místnost, vypadá si mohli dát boku práci. Asi to práce nedá, priateľi, jste mohli více méně stejný, OK. OK, priateľa, jdem samozřejmě nahoru, je to více méně stejný, ten mod Granny, OK, má pádem natočit další mody Granny. Já jsem vůl, já jsem priateľa, vůl, já jsem to nějak dokonil, ale mě to je priateľa nevadí, já Granny ho chčím. Takže to bude i zemů skvědy, priateľa, tak jsem přes 4 minuty a 43 sekundy, OK, priateľa, taky není postát, OK. Začneme zabla jedno, to jsem udělal jen tak na sval, priateľa.
aby bylo co hrát. Nevím, kde je ta Granny, nevím, přátelé, kde je Granny. Myslím, teď jste přátelé. Já jsem vůl, přátelé, jdem tady. OK, jdem tady, přátelé, OK. Já si přátelé, myslím, že mi ta teleportace, ta černá díra, já si přátelé, myslím, že tam asi to nebude. Tam to, co myslím, tu místnost, tu stoku, kámo, všichni musím vím, co je ta stoka. Ještě já to vím, přátelé, vy taky víte, OK? Kde to jsme, přátelé, teraz? What the fuck, kámo, tam můžu jít, kámo. Tady, aha, se pomínil, přátelé, to byla zeď, OK, přátelé, jdem teraz na to, OK? OK, a tady jsem přijel 5 minut a zase 5 sekund taky není postát, ale tak říká po LP, kdybyste nevěděli, kolik natáčí minut, OK, tam mám počet, OK. Musím přijet nahoru tady do tady tyhle stoky, nebo musím přijet do tady tyhle boudy a ta bouda vypadá více méně stejně, OK. Co ta zahrada, kámo? OK, přátelá, pavuk, venon, kámo, vypadá to skvěle. OK, přátelá, tady je ta místnost, kde se můžu dostat ze stoky, kámo. Může to fungovat? OK, pozdět či na stoka, kámo. Kámo, co se stalo? WTF, kámo, to co má být, kámo, teleportace. OK. OK, přátelá, mám trochu rage, kámo, se to říká, přátelá, pojde, nevím, co mám dělat, já tady toho rovce, přátelá, to jsem před 7 minut, ale nic mi našli, OK. OK, přátelá, proč jenom preskoumat další místnosti, OK. Nějaká teleportace, tam je to, u nějaký teda zvuk. OK, já jsem zvuk teraz, přátelá, půjdu tady, a přímo vám ukážu tu místo, jestli, ne, jestli nebylo to na půdu, kámo. Půda je ten základ, ok, jasný houbák. A tady kráču upak, kámo, ok. Je to mi prátě, to by samozřejmě mod Venom, tak si čeká, že ho trochu víc, že vyvází to, jak udělají pracovnější, že to bude nejlepší mod světa, ale přitom není nic, ok. Ok, prátě, ještě jenom presku máme jen tak perfekt. Já prátě asi nesnažím tak zdrhnout, ale jen tak, jen zkouším tak ty mody, ok. Kámo, teleport Granny, to jsem ještě neviděl, přátelé, vy jste to viděli, napište do komentáře, pokud jo, tak napište do komentáře, OK. OK, tam bez tak bude Granny, OK, nahoru, kámo. OK, tu se to mění. Tu se mění a je tu samozřejmě klasická Granny hra, kámo. OK, čekal jsem trochu víc, přátelé, ale víte, jak to je, tvůrci na to kašlali, OK. Mám tady obrázek, přátelé, na teraz nějaký, po tu panenku dát dolů, aspoň. Panenku, prosím, ne, ne, to přátelé, OK, zkusím dolů teraz. OK, zkusím dolů teraz, přátelá, OK, ne, raději ne. OK, jdem dolů, přátelá, tam není bezpečno, tam není bezpečno, přátelá, jdem dolů, OK, kde jsme přátelé byli, kuchyň a tak dále. OK, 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 jdem teraz, ne, kámo, ne, Granny, Venon, přátelá, ne, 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 to nešlo, přátelá, to právě nešlo zdrhnout, Granny byla přímo před bez má, jak ty rokupelky, přátelá, tak mě zabila, máme tu třetí den v noci, přátelé, OK. Já jsem přátelé čekal, že bude nahoře, ale ne, no, tak a teleportace, asi tak nějak. OK, klasická Granny místnost, kámo. OK, ten stropčí znamená i ten stolček. OK, i tu postýlku, že jo. Ten moje spavnací místnost, OK. Ten mohl by přátelé trochu lepší, ale víte, jak to vyvází. Měl na to čas, asi tak, já nevím, přátelé, OK. Kuchyňa vypadá nádherně, skvěle, přátelé, takový beronská, ta kuchyňka je moc zdravá, OK. OK, víceméně jsme to přátelé prošli, víceméně jsme to tak prošli přátelé, půjdeme asi raději ven, OK, půjdeme přátelé přímo tady na zahradu a tam se na tu teleportaci nebo na tu černou díru. To funguje, teraz to funguje, nice, tu je ta teleportace, kámo, tu je nějaký čudel, co to bylo přátelé. Tam je místnost, já jsem tam přátelé musím dostat, musím tak přátelé někde dostat, ani to on dělat teraz. Tam se musím dostat přátelé. Jak se mám přátelé tam dostat, když já nevím, co mám dělat, OK. Je to takový klasický Venom mod, přidají tam nějaké ty věci, jako tady ten houbák, nebo ta pobočnice, nebo ten růžovák, přátelé. To je, jak se mě postavte, ale postavte je, že natáčím přes 8 minut a 55 sekund, taky není postavte, ale postavte, přátelé, že tady ten mod nedává 50, ani smysl. Má to věc Spider-Man mod, Venom mod, ale přitom někdy se dostat do tady ty místnosti a je tomu tam nějaká chobotnice. OK, bude to fungovat, když tady. Počkej, kámo. Počkej, počkej, něco bylo. Počkej, přátelá. Už to funguje, kámo, nice. Kámo, to co má být ta místnost. Kámo, to mi neříkej. Můžu tam se dostat, přátelá. OK, přátelá, asi měl nějaký bug, je to bug, asi měl asi rozbili Minecraft, respektive tady tohle rozbili, přátelá, je to tak? Přátelá, zkusím to ještě jednou, asi mi to rozbili, přátelá, OK, zkusím dolů. OK, kámo, what the fuck, kámo, kde to jsme teraz? OK,
OK, priatelia, zkusíme to ještě něco dělat, priatelia, OK, já tu páskášu teraz, ono to není priatelia, ani, ale já půjdu, priatelia, ne, kámo, já jsem dokonil, priatelia, to jsem nechtěl, OK, priatelia, jdeme ještě jednou to zkusit, priatelia, mám jeden nápad, který by mohl fungovat, priatelia, až neodcházíte od tady tohle videjka, OK, no tady na to, priatelia, tu čtvrtý den, umenu čtvrtý den, OK, mám tu 10 minut, natáčám, OK, a 5 sekund, OK, OK, priatelia, mám si čtvrtý den, to vypadá tak, že mám už obrazovku od krve, ale zkusím prátě jeden trik, když to fungovat, a tak nepovím fungovat, má být, OK. OK, prvé do zahrady nebo ne, prátě, zkusím ještě jednou, OK, to je moc. Půjdu zpátky, prátě, půjdu zpátky přímo do té džoury, kde tam, no mějme černá díra, prátě, a to bude můj poslední úkol, to dneska uděláme, než jim jde, OK. Zase zastavu uba, prátě, to nemá ani smysl, ten moc, OK. OK, prátě, zkusím to ještě jednou, OK, pojď. OK, OK. Kámo, kam teda půjdu, pomalu, tady. OK, priatelia, to asi nepůjde, to znamená, že tady to kočím, jakože to kokali je zatím, čau.